Nejdřív utáhneme si tkaničky, protáhneme svoje nožičky, do vlasu je v ní ten gala, aby s fázonu měl, bo ty jsi prostě fotbalistu král. Z míču dal se fajně pomazli, rosa tu obranu rozrazí, bodla šupa a gol vyhrat, to by byl for, bo ty bys byl fotbalistu král. Přihraj to, pak vystřel to, makej dupe, jezdi, fauluj, vyhraj to. A žlutá sem, červená tam, vrejky, rohy, nožky, střely, titul mám. Slavíme, chlastáme, na letiště fajný oblek trháme. Fajné noní? Tak jsme si to roužili, nalili jsme, co dožili, za 4 roky to tu beje zas, tuž makej kurde jako ďas. Bo ty jsi prostě fotbalistu král. Gol. Na Frekvenci 1 už za chvíli, Ruda z Ostravy. Jak sprostý moderátor, kdo říká, že jsem sprostý, abych v životě neřekl sprosté slovo k***a. Já vám říkám, Baník piť, na Frekvenci 1, kurva.